Čus, máme tady první video letošního roku. Chtěl bych ti popřát všecko nejlepší do nového roku a těším se, až se uvidíme na spousty akcích, na spousty eventech, na spousty závodech a hlavně všichni zdraví. Takže tímhle bych chtěl ještě jednou přivítat a dneska rozeberem Lexuse, já už jsem teda trošku začal, a půjdem na něho zkusit dát bodykit. Protože jste řekli, že mám na zimu na něho dát bodykit, klasický bacon, takže to pěkně složíme ještě na zem a budeme rozhrnovat sníh, jestli nějaký bude, protože zatím to na sníh nevypadá, ale doufám, že se to změní. Takže jdeme na to. Já než jsem našel kameru, tak jsem stihl rozebrat už ten předek. Bylo to jednoduché, protože to držel na dvou šroubkách a na dvou SK páskách. Ale jdem si tam zkusit dát to bíjenko. Ale ono tam jako sedne, ale já si myslím, že budeme muset vyřezat ten střed stejně, tak jak to bylo na 36. Ale takhle to tam jako fitne, no. Classic shit, ty vole. Někdo místo toho, aby vyměnil celou tu rozpěru, tak jo, ty ona vypoukla fest, no. Někdo místo toho, aby koupil novou, tak ji zavařil a ještě ani nedotáh, ty vole. Tam držím na jednu šupku. Ne! No jasně, a jestli to má tvar takhle do účka a tady to je rovně, tak jasně, že to tam nedopasujeme. A chceš jít dát pryč? A zkusím se pak na nějaké bežbary? No. Jenže na čem to bude tady držet? Necháme to jenom tady a tam, jo? Já budu jezdit v zimě bez rozpěry, kamo. Nevím, no, já bych ji možná nějak zkusil modifikovat aspoň. Já bych ji, kamo, na hulvata se řízl, teď jako na zimu jenom, by se řízl tady a tak by ji uřízl, kamo, pryč. Já vím, že ztratí pevnost, ale aspoň tam trochu něco bude, kamo. A nebo to zkusit aspoň zkrátit jenom na maximum tady, víš? A tady toto jestli zkusit potáhnout trochu, nevím. Tady vadí podle mě toto. Tak dáme to pryč, budeme prasata. Tak jo, takže dáváme z winterpekače rozpěru pryč. Takže jestli to trefím na předek, tak jsem jasný. Je to rozumné? Nebo zkusím napsat klukům o rozpěru ještě. Já jim napíšu. Já napíšu. Tam dáme a uvidíme. Dobré, radši tam dáme, já jsem pro. A budeme se zeptat, jestli se někde vyrábí bežbary. Na to. Dobré, je to rozhodit, zkusíme se tam dát ten narazník, zkusíme se tam dát přední, zadní narazník ještě, ale vypadá to, že to bude relativně licovat. Dobré, to je. Takže let's go! Tak, přední narazník je tam. V životě jsem ještě nezažil laminát, který jsme prostě chytli, vyvrtali v něm díry a dali ho tam. Fakt husté, kdyby nebylo to světlo tady dojebané, tak to sedí úplně krásně. Masakr. Tady jsem to chytil šroubek, podložka, matička, tady ještě chytnu ty světla. Nalakoval jsem ten grill, dokonce tady na tom narazníku jsou i ty uchyty i s hrankama na ten grill, takže top. Ten grill je trošku porantaný, je tady. Na plíšek, ale to vůbec nevadí. Půjdeme se vnou asi na zadní narazník. Prahy půjdou taky úplně jednoduše, je to úplně skvěle vymyšlené, protože ta hrana je tady vyvýšena. Takže to chytneme pěkně tady, tady a tady. Nemusíme to vrtat přímo do Prahu. Masakr, skvěle to je. A Prah taky úplně super sedí, uvidíme co ten zadek. Protože ten je dost pobitý, takže uvidíme, ale je to cool. Já z toho mám mega radost. Čekajte, já vám zavřu. Hlavně jsem ten předek měl fakt prostě úplně za chvilku hotový. Nice. Mám z toho radost jak svině. Zavoláme za chvilku Hana. Co na to říká? Každopádně tam jsou tam i otvory na mlhovky, všechno tam dáme. To je úplně, já jsem z toho úplně... bomba to je, bomba to je. Tak jo, máme tady další den a dneska dorazili kluci, pachota s Mkem a jdeme dopasovat zadní narazník Prahy. Dáme tam polakovanou masku do matky. Já jsem to dával... Jsem to točil na výkli, jenom tak lehce. Má to krásný černý lesk. Vypadá to krásně. Je to totální bordel v tom, ale ona se točí celá loupala už ta maska. Ale je to winterpekač. Chápem, že? Jinak ten bodykit vepředu je hotový. Narazník. Sedí pěkně na to, že to je laminát. Až na to, že ty světla jsou trošku... Poťukané, no. Hlavně tady tohle. Jsme tam museli fakt dopasovat, protože ty pácky jsou celé zlámané, že? A ještě budeme muset sehnat druhou kaputu, protože... Já jsem tu. Já vím, že ty jsi tady, ale tady tohle je úplně, kámo, jakože úplně v treši. To je celé zhnilé tady ten kus.
A vypadá to dobře, mně se to mega líbí. Ale ještě bych to složil na zem. Musíme pak. Zatím tam necháme tyhle kola, ale potom tam hodíme nějaké stelovky. Ale fakt tyhle fungují prostě na zimu, no. Zadky teda už moc fungovat nebudou, protože jsem je spálil na Silvestra místo ohňostroje. Ten zadek jsme museli trošku upravovat, tady se to srezávalo, protože to nefitovalo úplně tak, jak mělo, ale spíš si myslím, že to je karoserie než tím nárazníkem, protože ten předek seděl fakt pěkně. A tady už jsme měli dojebané ty plasty, do kterých se dávají vruty, tak jsme tam jenom matičku. Protože ten plast sice máme, ale ne tak velký průměr, aby jsme ho tam dali. Protože už je to vygajdaný. Jinak světla máme nové. To jste viděli ve výkli, že ty staré už byly hodně v treši. Takže máme tyto. Ale chtěl bych potom číre. Jsi koupil? Číre? Ne, světla. Aha. Jo. Tady jsme řešili trošku technické problémy. Je to i samozřejmě vidět tady. Protože jsme to museli vypodložkovat, i když jsme to vyklepali ven, ale zde dostal Lexus s Hanovým zaviněním naraz. Takže vlastně celé to bylo posunuté dovnitř, tak jsme to vybíjeli ven, no. Jinak ty kola se na trošku oloupaly, protože prvně jsme na ně zkoušeli plastidip a moc to nefungovalo, tak jsme je zalakovali a ještě se na to vyvila brzdovka v konce, myslím, ne? Na jedno to kolo. A ty gumy jsou dobré, jsou takzvaně zalité terem. Protože jedno kolo na Silvestra pálilo na teru a celé se zalepilo. Můžeme pak tu děuru ukázat, já jsem na ně hrdý. Jakou děuru, co? Tu děuru, co jsem s tím vydoloval. Jo. Samozřejmě to bylo na naší příjezdovce do toho, do kanclu. Takže jsme tam mohli dovolit udělat díru. A trošku jsme se s Hanem rozvášnili, no. No, trošku. Trošku víc. Protože my si nekupujeme na Silvestra ohňostroje. My děláme ohňostroje z auta. A pak to tak dopadá. Ale letos Han zapalil 14. Dobré? Ty vole, na tu bídu. Tady to trošku utíká. No, tam to trošku utíká, ale je dobré. Tak musíš brát, že ta kastle prostě dostala, no. Už nějaké roky má za sebou. Opravdu hezky, jak je to čisté. Tak je to čisté. Tady je pozůstatek Hanové jízdy. Jaké moje? Ne, to jsem já udělal. Co všechno? Tak tady to se něco stalo, no. Ty si všechno zničil. Však ve výklidě vidět, jak to vypadalo předtím, no, nádherně. Jo. Kámo, to ještě pobýval majitel. Musím vyčistit ten kufr, protože jsem tam vezl jehličí. Trochu víc jehličí. No, trošku jo. To je vaše přišoubané nic, ne? To je husté. No prostě tímhle bychom vám chtěli říct jednu věc, že je lepší někdy trošku zainvestovat do toho bodykitu a je trošku dražší, protože to pak všecko sedí tak, jak má. To není upravované nic, jenom ten zadek není problém, ale to je kámo podle mě, protože to je podle dané. Ten předek, tam se neubrošoval ani milimetr, nic. Prostě se to nasadilo a bylo to. Prahy taky. A Prahy to samé, tak jsme je rozbalili, tak jsme teďka tady dali. Hlavně jsou udělané fakt dobře, že tady mají ty plošky přímo. Takže to tu pěkně chytnem na závitovky. Máme celý pokrytý ten střed, nemusíme vytáhnout vlastně reálně do toho prahu. A to samé tady. Tady můžeme ubrousit kousek a je to jako esteticky hezké. Víš, že tady můžeme jako vzít, tady máme hránku trošku. Ale je to tady prostě chytnem na pár místech a je to vyřešené. A vepředu je to stejně řešené. To je to samé, tam je vyběžek taky. To je prostě cool. Hlavně montáž bodykitu tak asi 8x kratší než standardní. Jo, to jo. Jako reálně, prostě hned. Že já jsem ten narazník dělal přece venku sám a kolik mi to trvalo? 40 minut? Se vším všudy s odstrojením toho, nastříkáním masky. A Prahy jsme teďka přiložili, navrtají se závitové vložky, vyřešené. Ještě mlhovky se tu pak dají, ale budeme to asi lakovat, uvidíme, no. Musíme se domluvit. Co myslíš, ty? No, necháme to do dalšího dílu určitě, ne? Teď je otázka na vás tím pádem. Mě napadlo, protože to určitě půjde do folie to auto. Určitě bude červené na léto. To vám potom řeknu, jaké jsou s tím plány. Ale mě napadlo, že vzáme matný černý spray. Na hulváta tady udělal linku. A bylo by to půlka černá, půlka stříbrná. Takže mi pište do komentářů, co si o tom myslíte. Jestli máme nalakovat do šedé ten bodykit, anebo jestli máme udělat tady takový
nevím ani jak to nazvat vlastně. Je to trošku prasárna, ale je to prostě winterpekač. A hlavně ta střecha je černá, chápeš, to bude korespondovat. No uvidíme, napište nám do komentářů pod tohle video, jestli máme láknout narazníky, anebo jestli máme udělat takovou dvoubarevnou... Dobré nakonec. Já jsem to tady, totiž jsem to, jak jsem to vrtal, jsem vrtl přímo do té hranky, víš? Mají karosářské ruce, to zvládli. Dělám si se. Tam je, kamo, na konci stěny je poklad. Je takhle. Na díra. Hej, úplně mi to svítí do očí, kamo, nic nevidím. Máš krásnou pusinku. Díky, lepší. Takovou špinavou. Plánujeme, že z toho uděláme pozimně drifťáka. Co se tam myslíte? Tak mamka to mi nebude hada, že? Mamka už to vzdala. No. Mamka už ví, že to mi nebude. Sundáváš to? Jo, já chci uvrtnout. Ale padly tady už návrhy. Buď kompresor. Pište mi, jo. Jednička je kompresor. Dvojka je na turbit ten motor. A trojka je dát do toho 2EZ. Takže jednička, dvojka, trojka. Hej, počkej mi ještě, křídlo musíme přidělat dneska. Do lamináta. Je to fakt dobré. Je to kam úplně top, ty vole. Jakože už jsem dlouho nezažil bodykit, který by tak seděl. Jo. Je to čisté, protože na většině aut jsou ty závětové vložky na 14. Musíš mít zvenku. A tady je to prostě někdo fakt uvažoval hlavou. A vymyslel to fakt dobře. Na 14 tak to záleží prostě od jakého výrobce to vezmeš, no? No. Jak jsi s tím vyhrál. Tady ten bodykit se pohybuje okolo 12 až 13 tisíc, myslím. Něco takového. Co už je jako za celý bodykit? Což je za celý bodykit smík? Křídlo ne, křídlo není v ceně. Tak křídlo stojí... Ale je pravda, že kolik? Je pravda, že ten bodykit už máme chvilku doma, takže otázka je, jestli ceny jsou furt stejné. To jo. Ale otázné, no můžu to zjistit, kdybyste chtěli někdo, nějaký Lexusař, kdybyste chtěli být Bianco, je to pravda. Řekl Bianco, no. Tak vám zjistím cenovku. Jako vím, že jsou i třeba za 20 ty Bianca, ale já si myslím, že to je proto, že to překupujou a prodávají to. Co jsi tam zničil? Nic. Jo, něco odletělo. Ne, neodletělo. Ano, odletělo. Ty odletíš. Do kosmíru. To nepůjde asi tam. Jakože nějak hezky, ne? No, i když. Ona patří kam? Sem? Nebo sem? Já si myslím, že tady. To je sem. Jo, že? Jo. Ty otázka zapustí. Ne. Ne? Ne. Ne. Vrátil to tak. Vystoupil, jo? Ty velkámo. Tam dám, nebo já nevím. Tak buď to nebude teďka dávat nic, anebo... Dáme to křídlo teď. Jak vypadá to cool, já neříkám, že to nevypadá cool, je to úplně boží, kámo. Tak to dáváte zatím bez? Já bych to dal teďka bez prostě. A potom, jak buď přestane zima, tak to... Dáme tam kola, bez. Felony a to. A to křídlo. Nezapomeňte. V tomhle videu, jestli budeme dávat turbo, kompresor, anebo to swapneme na 2EZ, to mě zajímá. A od toho, co vyberete, se bude odvíjet další věci. Protože nás trošku napadlo, a to zatím přemýšlejte, že bychom možná sehnali ještě jednoho Lexuse a postavili dva úplně stejné. A ten winterpekáč s ním bude jezdit Han a já bych sehnal ještě jednoho. Postavili jsme úplně identicky a jezdili jsme spolu. Jo? Byly by prostě úplně identické, akorát kola by byly jiné, no. Otázka je, jestli to je pekař. Ne, ne, to ne. To není do toho. To není do toho 2EZ. Ne, ne. Ale bylo by cool mít dva Lexusy na 2EZ. Ve stejné folii, stejné motory, stejné bodykity, jenom jiné kola. Si
Si myslím, že by bylo kruté, kdyby tak vynikali dveře na dveře, dva Lexe. Napište nám do komentářů, co si o tom myslíte. Mohli bychom zkusit se na ještě jednoho Lexe. Já si myslím, že to nestihneme do letošní sezóny oba. Jako jednoho si myslím, že bychom mohli stihnout, protože ve se podstatě tady už je všecko, tady se přidělali sedačky. Akorát se ještě udělá něco s tím podvozkem. No, ten je tuto chvíli. A dá se tam švab. A dá se tam švab. Švab. Nebo švab. Zatím si to schováme, protože to nechceme rozbít. Není to úplně levná záležitost na to, aby jsme s tím brouzdali sněžné paseky. No, myslím, že stojí šestku. No. Takže zatím si ho necháme. Ale padlo teda to, že tam půjde tohle křídlo. Ne, já tahuji to jenom, to je jako dobrý. Jsem profesionálně sprejema na venku tu masku, která se tam pěkně schovala. Jako mě to baví, až na ty kola samozřejmě, protože ty jsou prostě na funkční ježdění v zimě, protože ty gumy, co jezdíme, tak se nevyrábí větší než 16. Takže je musím akorát polakovat ty kola, protože se tam vzadu dojebali a zatím to bude jezdit na nich, ale až to bude potom složené na nějakých pěkných kolech. Tak to bude moc dobré. Je mi extrémně, má to úplně jináčí úplně styl. To změnilo vibe toho auta, kamo. Brutálně. Brutálně, jakože zepředu úplně moc. Jako něco takového v Česku jsem moc neviděl ještě teda, jakože... Jakože viděl, ale já si viděl, myslím, že to jsou, myslím, takové... že to jsou nabíjenku nějaké Lexusy, myslím si, že jo. Ale každopádně, jestli to je prostě nějaký Lexusas, co má Lexuse nabíjenku, tak klidně pište do komentářů. Ale určitě to takto musí ještě na zem, 100%. Kdybych to zdal. Aspoň třeba 2-3 cm ještě dolů. Ten zadek musí hodně, ten zadek musí jít pak časem, víš, až to pak jako spadne prostě takhle. To chodí dobré kůl. Potom až se dodělá to křídlo, výfuk se tam ještě musí dát, ale baví mě to, baví mě to. Ty kola dělají teďka strašně moc, jakmile tam budou kola, tak to bude úplně blbě. Mám z toho radost. Každopádně, já si myslím, že pro tohle video to stačilo. V příštím videu doufám, že nasněží a budeme se jezdit. A napiš mi, jak se ti ten BMW Rekit líbí, protože mě to mega má. Mě to mega má. Hlavně to auto je fakt cool. Jako mít úplně čiré lampy třeba vzadu a ještě čiré ty světla na těch kufrech, tak to bude mega cool. A nějaké pěkné kola, nějaké hrnečky. Jo. Ještě máme v plánu na tom udělat rozšíření do boku, taky mini pandem. A jak se to čapne a svapne se tam nějaký pořádný motor, tak by to mohlo. Důležité, pište mi do komentářů, jestli swap, kompresor anebo turbo. Na swap, teda swap na 2JZ, kompresor na tenhle motor anebo turbo na tenhle motor. Takže tak, já si myslím, že tohle je pro dnešní video úplně všechno. A pište mi, co byste ještě změnili na Lexusu vy. Takže mějte se hezky a vidíme se u dalšího videa. Zatím čau! Little pussy get his waist, but do not hit my bitch. I'm gonna just hit his lil' quick.